startu už poslední dvě závodnice. No a Petra Vlhová, ta to může rozhodnout. Také jsme viděli pohled na Šifrinovou, jak se soustředila. Vlastně zcela jistě si uvědomuje ten tlak, že Petra je blízko. Téměř sekundový náskok má na Wendy Holdenerovou Slovenka Petra Vlhová. Sledujeme zase od prvních oblouků absolutní agresi, přesné časování oblouku, protlačená pánev dopředu, pevný vršek. Úžasné. Ore 2.15, Aspen 2.17, to jsou dva nezapomenutelné momenty pro slovenské lyžování a především pro Petru Vlhovou, která nadále navyšuje svůj náskok. Právě dvě zmiňované destinace přinesly dvě vítězství v kariéře téhleté wow. slovenské závodnice. Hodně na hraně, je vidět, že bojuje. Získala tím dokonce. Tady trochu se povolila, ale výborné. Dostala se sice mírně na paty lyží do záklonu, ale využila toho. Petra Vlhová bojuje a jde před Wendy Holdenerovou o sekundu a 35 setin. Slovensko bude mít zastoupení v Levi na stupních vítězů. A po druhé v kariéře tam bude stát Petra Vlhová. V roce 2016 zde byla na třetím místě. O rok později má šanci vyhrát závod. No a s kamerou jsme před chvilkou viděli v prostřihu jejího trenéra Livia Magoniho. Ano, italský trenér, který vlastně už druhým rokem spolupracuje se slovenskou závodnicí, může být nadmíru spokojený. V národních barvách vydizajnované chrániče na holeních a Vlhová teď bude sledovat poslední jízdu dnešního programu. Na startu totiž připravená obhájkyně malého křišťálového globu, majitelka v tuto chvíli červeného trikotu pro nejlepší závodnici z loňské sezóny. Mikaela Shiffrinová zde dokázala už dvakrát triumfovat a teď jede o třetí vítězství, čímž by vyrovnala Marii Heffel-Ryšovou. Také je to pěkně našlapané. Jízda na hraně možností. Výborně. Opět podívejte se na ty nohy, jak krásně ladí se sněhem. Ale pozor, už jen 4 setinky má Shiffrinová před strmým svahem náskok. Tam bude rozhodující, na začátku prudkého měla Vlhová trochu zaváhání, tady naopak Vlhová získala. Ve spodní pasáži teď zase jede lépe Shiffrin. Vlhová neměla tak extra rychlý nájezd z roviny do prudkého, ale Nestačí to, o 2.30 na třetím mezičase. Teď musí Mikaela Shiffrinová opravdu vyždímat ze sebe naprosto všechno, pokud chce vyhrát, ale nestačí. O desetinu Mikaela Shiffrinová prohrává souboj s Petrou Vlhovou, která se stává po třetí v kariéře vítězkou světového poháru. Obrovská gratulace od nás putuje na Slovensko, neboť Petra Vlhová teď po dlouhé době sesazuje velkou královnu slalomových tratí Mikaelu Shiffrinovou. No pozor, není to tak po dlouhé době, je to po druhé v řadě. Já myslím teď to tady v Levi, takže je to vlastně druhé vítězství v řadě. Když vzpomeneme na finále světového poháru v Aspenu, kde dokázala triumfovat Petra Vlhová a stává se po samozřejmě Shiffrinové a Veronice Veles-Zuzulové za poslední dvě sezóny jedinou závodnicí, která dokázala získat takzvané back-to-back win, tedy dvě vítězství v řadě, ačkoliv se jedno počítalo do minulé sezóny a jedno do té aktuální. No, tam jsme ještě viděli v tom prostřihu teďka u Mikaely Shiffrinové, že tam si to hodilo dost daleko mimo jednu branku. Zkrátka, jak znám já přístup týmu od Shiffrinové, tak tam určitě teď dojde k tomu, že možná se trochu omezí trénink rychlostních disciplín právě ve prospěch těch technických, protože Shiffrinová se rozhodla, že by nebo zatoužila i po medaili z olympiády v kombinaci a trochu tomu přizpůsobila program. Ale na tom slalomu makala taky hodně, ne že ne? A je to také vzhledem k tomu boji o velký křišťálový globus, který chce samozřejmě Američanka získat. Viděli jsme obrovský tuhý boj dvou, dovolím si tvrdit, v současné době jedniček mezi slalomovými brankami. Petra Vlhová zajela v druhém kole nejrychlejší jízdu, 54.11 součet, jako jediná stlačila pod minutu 50, 1.49.98 a o desetinu porazila Mikaelu Shiffrinovou. Třetí Wendy Holdenerová, ta už ztrácí, no řekněme, nechci říct třídu, ale je tam obrovský odstup, 1.35 ztratit v součtu a být na třetím místě.
No, o co to vlastně vypovídá, když se na to podíváme? Vlhová, Shiffrin, víceméně plichta, i když vyhrála samozřejmě Vlhová. Ale ta desetina je jakby jeden časový údaj, řekněme. Pak Wendy Holdenerová 1.35. 2.17 Frida Hansdotter. Ono to spíš vypadá, že ta Vlhová dotáhla tu Mikaelu Shiffrin a vlastně ostatní zůstali asi kde byli, protože je to ale úžasné.